Pojďte, mládeži, na. Besi, besino, na. Hodný hervý. Taky hodná besi. Besinko, pojď, na. Besi, besko. Besino, na. Besi. Taky hodný. No, pojď, na. Na. Hervý. Tak, hodná besina. Pojď, besi. Pojďky, na. Tak. Hodný. Na, holka. Besi, besko. Besi, na. Besi. Besino, besinko. Na. Besko. Na. No, pojď, pojď, na. Výborně. Tejc, tohle dej, no, hodná. No. Harvey, pojď sem. Misi. Misko. No ano. No. To já, tak to je hodná. To je hodná holka. Hodná. Misi. No, výborně. Tak. Hodná hodíčka. Dáme na vodíka. Tak, hodná, ukáž, pojďme. Výborně. Dobře, tak jedem. Paša, hodná kočka moja.